sobotu 25. května zamířila do Kopřivnice veterán rally Ostrava. Téměř 60 historických automobilů různých značek si zájemci mohli prohlédnout mezi 13. a 16. hodinou v okolí muzea nákladních automobilů Tatra. Zatímco posádky vozů šly navštívit místní muzeum, Kopřivničané si mohli prohlížet jejich nablízkané automobilové skvosty různých značek. Nechyběly automobily značky Tatra, přičemž nejstarší byla 100letá Tatra 11 z roku 1924 a dále typy 12, 57, 70 hasičák, 75, 603 či 613. Kromě Tatrovek byly mezi přihlášenými vozy také Alfa Romeo GT 1300 Junior, Citroen DS21, několik Fiatů, Fordů, Škodovek, Trabant nebo Warburg. Kopřivnice spustila další aukci nevyužitého městského majetku. Tentokrát mezi draženými kusy převažuje kancelářská technika. Je tu několik notebooků, tiskáren, kopírek i projektor. Pořídit lze také pracovní stůl, rohovou sedací soupravu, polohovací lůžko či automobil Škoda Fabia z roku 2001 s dosud platnou STK. Aukce pořádá Kopřivnice pravidelně dvakrát ročně. Většinou jde o nevyužité věci města a jeho příspěvkových organizací. Aktuální aukce s 29 položkami je dostupná na webu města a končí ve středu 5. června ve 14 hodin. Bližší informace vám poskytne Helena Třeštíková na telefonním čísle 556 879 736. Město Kopřivnice převzalo dar v podobě repasovaného zdravotnického zařízení z Francie. Polohovací lůžka, invalidní vozíky a další pomůcky byly městu nabídnuty panem Larbaují, který je nezištně distribuuje do různých evropských zemí a nyní oslovil i několik destinací v České republice. Dar bude využít například ve středisku sociálních služeb. Pan Mustafa Larbaují v minulosti Kopřivnici navštívil v rámci mezinárodní spolupráce s francouzským městem Trapez. Město kontaktoval s nabídkou bezplatného poskytnutí zdravotnického zařízení a pomůcek. Dle jeho slov proplácejí francouzské pojišťovny nemocnicím a sociálním zařízením nové vybavení již po několika letech. Proto jeho nezisková organizace zařízení repasuje a nabízí jiným zemím. Město Kopřivnice zjišťuje spokojenost občanů se službami radnice a přístupem úředníků prostřednictvím krátkého anonymního dotazníku. Návštěvníci městského úřadu jsou vyzváni k vyplnění a mohou hodnotit úroveň služeb na stupnici 1, výborný až 5, nedostatečný. Mají také možnost vyjádřit se k vyřizování žádostí, čekacím dobám, dostupnosti, prostředí úřadu, odbornosti a osobnímu přístupu úředníků. Dotazník obsahuje také otázky o preferovaných způsobech komunikace a informovanosti. Výsledky průzkumu budou použity jako zpětná vazba pro úřad a podněty budou předány příslušným odborům.